So the another game is Narayanan from India against Guilapap, strong Hungarian grandmaster, when black didn't have any chance almost, and white quite easily won this game. So just look at this very good technique of young Indian player. Srinath Narayan byl před x lety hrál turnaj v Brně, které jsem měl tu možnost pořádat, a byl tehdy přijel mladíček, maličký kluk, které na kterého se všichni chodili dívat, a hrozně řádil. Dneska z něho je hráč 2399, ale určitě měl potenciál na to, aby byl někde mnohem jinde, ještě mnohem výše, tak uvidíme, jestli teď už konečně se prosadí. Vznikla pozice, kde bílí černý dobré jezdce, ale vznikne nestejní střelci, ale jak vidíte pěstovou strukturu, tak pěstová struktura, výhoda je, ty slabiny jsou samozřejmě na straně černého, který má slabého krále. V nestejných střelcích základní věc, co existuje, je slabý král. Proto se nedávají, nejsou všechny pozice remíza nestejných střelců, ale slabý král je ta věc, a tohle se ukáže v téhle partii, kde kvůli slabému králi černý prohraje. So we have the endgame of the opposite color bishops, and the main rule in this type of position is the position of king. Black has a weak king, and as you will see in the end, he lost because of it. Here also the pawn structure of white is better. We have this position, 5 against 5, but there white, black has a weakness on a7, also h6, and the king is weak, so white is better. You will see the problem of the black is that he doesn't have a contraplay. Takže problém toho černého je taky pasivita figur, mimo jiné, nemá žádnou protihru. A po f4 samozřejmě bílý si vytvoří zase tu slabinu pěšce na h6, kdyby to vzal. Sice to volný pěšec, ale tady v tomto případě by to byl slabý pěšec, takže který by potom padl a bílý by měl pěšce více. Tady bílý v této pozici mohl zahrát c4. Otázkou je, jestli by tuhle koncovku vyhrál, ale pravděpodobně by vyhraná měla být. On to zahrál na to, že hraje na toho slabého krále, věž byl jsem šach, král hrál jsem, věž d8, a jak vidíte, teď už začíná černému králi docházet dech. Takže to je působnost těch figur, základní pravidlo šachu vylepšovat postavení figur, a vlastně černý má 3 figury a všechny stojí špatně. Takže jak uvidíte, partie okamžitě skončí. Důvod bude jednoduchý, že černý tady po tomto tahu se vzdál, protože přichází věž G2, věž H2 mat, s čem už nejde vůbec zabránit. Takže krásné představení, očekával bych, že takhle hraje velmistr s bílými, ale velmistr byl poražen s tím, že si vlastně v té partii absolutně nezahrál. Takže uvidíme, co to s těmi hráči udělá.